Počkej, máš čas? Ahoj, jo. Tak prosím tě, ty jsi teď na Dolan Campu. No teďka jsem na Dolan Campu, no. A jak bys Dolan Camp zhodnotil ve 3 slovech? Pokoj, radost, chvály. Skvělé, úžasné, obohacující. Kamarádi, Bůh a dobrá jídla. Úžasný, krásný a modlitevný. Naplňující, dokonalé, Přátelství, vztah s Bohem a skvělý kemp. Velké přátelství, boží láska a naděje v nové věci. Bůh, a přátelství a stan. Za mě je to nějaký prostě tanec. Dolan Camp to je prostě život. A za mě prostě, co je to takového, prostě je to kemp. Prostě přijeď. Co bys dělal doma? Určitě je to fakt skvělé, já jsem taky úplně i poslední dny si říkala, jako jestli mám jet a teďka fakt toho nelituju, bylo to skvělé od začátku do konce. Tak jako musí jet, že jo, to prostě si musí zažít. No jeď, prostě jeď a dojeď a je to úplně skvělé. Co váháte? Proč se ještě rozhodujete? Jako, proč už nejste rozhodnutí? Come on. Je to nová příležitost poznat nové lidi, kteří taky věří v Boha a takže tak. Jo. No a jděte, protože tady jsou úžasní lidi. Je tady krásná budova. My jsme se naučili jeden biblický tanec. Pojďte. My vám teď ukážeme, pojďte. Kvůli tomu biblickému tanci přijďte. Přijet, děcka, hned teď se přihlašte na příští rok. 2025!